pondělí 2. září proběhlo 11. zasedání zastupitelstva města Bučovice. Po schválení základních úkonů schůze přednesl starosta Bučovic Jiří Horák zprávu starosty. Na začátku prázdnin, jak mnozí víte, tak obchvat dostal pravomocné, obchvat města dostal pravomocné územní rozhodnutí. My jsme seděli s představiteli ředitelství silnic a dálnic Brno minulý týden ve středu. S tím, že podle harmonogramu teď budou postupovat tak, že v zimě pravděpodobně, nebo na podzim, pravděpodobně v říjnu, v listopadu, začnou chodit dopisy od ředitelství silnic a dálnic, respektive od projektantů ředitelství silnic a dálnic PK Ossendorf, žádosti o výkupy pozemků, a to na katastry Kloboučky a Vícemilice. Ke konci roku by se měl přidat Marefy. Já bych vás chtěl, a potom se bude dál pokračovat, to jsou totiž a vlastně nakonec budou Bučovice, protože to vlastně na katastru Čerčína není. Ano, to zasahuje do těch 4, pardon. Takže začnou chodit žádosti o výkupy s tím, že v Marefích budou dokončeny komplexní pozemkové úpravy pravděpodobně v listopadu a v Bučovicích ještě o něco později, takže potom začne se s výkupy tam, ale první na řadě jsou teda Kloboučky, katastry Kloboučky a Vícemilice. Já bych chtěl tímto občany požádat, aby, když jim začnou tyto dopisy chodit, aby na ně reagovali, ale jak říkám, nebude tam hlavička ředitelství silnic a dálnic, ale projekční firmy ředitelství silnic a dálnic PK Ossendorf. A když budou mít nějaké pochybnosti nebo budou chtít něco dovysvětlit, ať nám zavolají na městský úřad, napíšou mail nebo se za námi staví, rádi občanům cokoliv k těm výkupům, k těm podmínkám, cokoliv řekneme, cokoliv vysvětlíme. Tak to je tento bod s tím, že ke konci roku 25 počítá ředitelství silnic a dálnic se stavebním povolením. Takže projekt pokračuje, čeká nás ještě několik kroků, ale zatím jdeme podle toho harmonogramu. Další poměrně taková velká věc, ale co se týče investice města, tak máme hotový projekt na druhou etapu Komenského 211, teda zbývající část bývalé obchodní akademie. Ta byla dána na stavební povolení. Potom uvidíme, jak nám bude rozpočet umožňovat začít s tou rekonstrukcí. Tak, jak jsme slíbili občanům Čerčína, máme dokončenou projektovou dokumentaci pro stavební povolení v Čerčíně na té bývalé škole. Tam jsme se zavázali, že tam vybudujeme v té dolní části nějakou společenskou místnost, protože Čerčín, to je poslední místní část, kde není žádná taková společenská místnost, a slíbili jsme, že tam s tím pohneme, takže ten projekt běží. S tím, že bychom chtěli zastupitelstvu předložit do rozpočtu na rok 2025 první etapa realizace, a věřím, že se to do toho rozpočtu vejde, když zastupitelé takto s tím budou souhlasit. Stejně tak byla podána žádost o stavební povolení na chodník za Penny, tam se za Penny Marketem, který by spojoval vlastně, jak je to tam vyšlapaná ta pěšina, tak ten prostor za Penny a za Lidlem by to spojoval s ulicí Slovenskou. Máme vyřešené, vypadá to snad definitivně, ty majetkové poměry tam, takže když to půjde dobře a bude prostor v rozpočtu zastupitele, tak to s tím budou souhlasit, tak myslím, že příští rok v podstatě by se tento chodník na přelomu roku, příští rok dal na jaře realizovat. Co nám trošku
drhne. Dolaďovali jsme ještě kolegové trasu do cyklotrasy do Vícemlic, nebo ne trasu, ale některé místa v rámci těch komplexních pozemkových úprav. Tam muselo dojít k trasování, pořád se tam řeší podloží, je to tam problematičtější, to podloží, teď když se to odkrylo v některé části, ale věřím, že ten termín do konce roku by měl dopadnout. A pokračuje Trávnická, ta první část, víceméně podle plánu. Tam zase teda byly nějaké problémy s kanalizacemi, historicky prostě nějak už stářím rozbitými, takže v jedné části musíme řešit trochu víc kanalizace, ale víceméně ten projekt běží podle plánu. A ještě jedna poznámka ke kloboučkám. Tam řešíme vlastně zbourání části té budovice v havarijním stavu, co se vlastně rozpadá, ale tak, aby se zajistil ten krov, tak se musel rozšiřovat projekt té rekonstrukce. A teď podáváme žádost o stavební povolení. Mysleli jsme, že to stihneme ještě tento rok, ale tím, že se musí dělat ještě ten krov, tak to vypadá, že by to mohlo být jako spíš začátek příštího roku. Jo, ten krov je prostě v o hodně horší kondici, než to vypadalo. Takže toliko takové ty hlavní body, které se udály. Po zprávě následovaly další body programu. Na řadu přišly interpelace zastupitelů. Gabriela Sehnalíková dotazovala instalaci retardéru na ulici Urbáškova v místní části Vícemilice, zastřešení autobusové zastávky na ulici Sokolovská a opravu vyjetých kolejí na silnicích ve městě. V dalších bodech bylo projednáno pověření člena zastupitelstva k přijímání prohlášení o uzavření manželství, schválen návrh rozpočtového opatření 3/2024, sociální služby na rok 2025, prodeje, odkoupení a nabytí pozemků. Závěr schůze patřil zprávě tajemnice o činnosti městského úřadu.